Čau, tohle je Honza ve fialový ACG mikině, já jsem Dom ve fialovém ACG tričku. My tě vítáme u nového WhatsAppu a jak si můžeš všimnout, tak tady ve Foodshopu máme všichni jedinečný styl, všichni jsme originální. Jde tady vidět prostě ta diverzita, protože sice máme oba fialový ACG věci, oba černý kulichy, ale on má mikinu a já mám tričko. A kdo nevidí rozdíl? Prostě podporujeme tu originalitu tady, jako tak. Od začátku do konce. Pěstuje se tady, bych dokonce i řekl. To je super slovo. Na začátek pro tebe mám klasicky už tradičně nějaký počteníčko a tentokrát ti doporučím přečíst si nějaké informace o nové spolupráci Foodshopu a Olivera Mušinky, kde jedná se už o druhou spolupráci a máme připravených celkem 44 custom old schoolů. 22 z nich dropuje dnes a ta druhá půlka dropuje někdy v průběhu ledna a k tomu se vyplatí sledovat sociální sítě a samozřejmě dovědět se všechny novinky z toho článku. Takže čti blog. Online na našem e-shopu zakoupíš novinku od Adidasu, jsou to 4D Fusio, v jejich první colorway, je to velmi limitovaný, takže utíkej, nějaký velikosti už mizí. Pro fanoušky bojových umění a animáků máme online kolekci Reebok a Kung Fu Panda a kromě tenisek máme tam nějaký klapsíčka, Zikinetiky a kromě nich tam najdeš i aparel a teď je to jenom na tobě, co z toho si zvolíš, takže sleduj k spolupráci Reebok a Kung Fu Panda. Naskladila se hromada klasické, ale pohodlné siluety NMD R1 Prime Knit a to třeba v colorway, která připomíná první Farely, ale zase v velikosti mizí, takže by jsem neváhal. Pokud při výběru tenisek holduješ především pohodlí, tak proto mám skvělou zprávu, protože online máme taky nové páry nových tenisek od Adidas a je to silueta ZX2K Pure Boost. Jak už vidíš z názvu, je tam Boost, což je extrémně pohodlná technologie. Ten svršek je snad ještě pohodlnější, tak je prozkoumej zblízka. Pro fanoušky alternativní, avšak populární obuvi, tu máme skvělou zprávu, protože na našem e-shopu můžeš najít novinky od Salomon Advanced ve spoustě barvách. Velikosti zase mizí. Upozornit bych chtěl taky na kousky od Nike Lab, což je takový speciální segment od Nike, kde používají velmi kvalitní materiály. Ty produkty mají často vysokou gramáž a celkově jsou za dostupnou cenu. Třeba Domy má moc rád, můžeš na něm často vidět. A právě tady ty kousky od Nike Lab jsou právě teď online. Jsou tam mikiny, krůneky, trička a spoustu dalších věcí. Tak to prozkoumej. Vans dělá oblečení jak s křiklavými designy, tak basic designy s kvalitními materiály a střihy a právě tyto věci jsou teď online. Mikiny, trička, bílý, černý, šedivý, malý nápis, velký nápis, zkontroluj to sám. Už minulý týden jsem ti říkal o opravdu obřím, takhle o velkým, ještě možná větším dropu tenisek od Filling Pieces, bylo jich tam celkem skoro 30 párů. A online máme taky spoustu ponožek od značky Filling Pieces. A třeba za mě osobně ty ponožky jsou fakt možná nejlepší ponožky, které na celém webu máme. Takže se prozkoumej a vyber. Co se týká naší platformy Releases, tak do dnešní půlnoci máš možnost se zapsat o exkluzivní dámský dunky v nízké verzi, a to v černo-pílý barvě, který půjdou snad ke všemu, jakoby úplně snad ke každému fitu. A jsou fakt skvělý, mrzí mě, že nejsou pánský, ale tak co, musíme potěšit i dámy. A pozvu tě taky na Releases, kde právě teď se můžeš zaregistrovat o nový jízíčka. Tentokrát to jsou 700 v colorway Sun a za mě je to opravdu asi nejlepší colorway 700. Tam je co jakoby reprezentuje červánky, kdy vychází slunce nebo zapadá slunce. Ten svršek je spíš, když je to sluníčko někde nahoře. Jsou tam i části oblohy. No prostě všechno je v té tenisce obsazený a ty se o ní právě teď můžeš zaregistrovat na Releases. A jako poslední limitku na naší platformě Releases bych ti rád představil kolaboraci Concepts a Converse na klasické siluetě, ikonické siluetě Chuck Taylor a byl k tomu nádherný lookbook a ta bota je také velmi povedená. My ti děkujeme, že jsi vydržel až do konce, nezapomínej dávat like na video, napiš nám nějaký hezký komentář a taky odběr na náš kanál a my se půjdeme domluvit, co si vezmeme příště na sebe. Co máš ještě za, máš tu zelenou? Mám tu kaky, já mu nemám. Tu modrou. Já zase tak bohatý nejsem, víš co? Já taky ne. Nejseš? Ale můžete napsat do komentářů třeba, komu to sluší víc. Můžete napsat do komentářů, co si na sebe máme vzít příště. My se to vezmeme. Kámo, tam budou hrozně nějaký podvazky, ty vole.